To je v podstatě takové jako potvrzení ty vlastní důležitosti, jak za mnou s tou kamerou chodíte, tak takhle já si připadám, že by to mělo být furt. Měl jsi někdy dítě? Vyrobil jsi něco? To není pro mě. Tady jsem teda vyrostl, tady z okna jsme viděli komunistické delegace, které jedou do Prahy z letiště. No a tady na celý ten barák, jo, moje maminka komunistka psala posudky. Já jsem žádný panelákový dovolenství nemohl zažívat, protože maminka ve své úzkostnosti mě nepouštěla ven. Takže já jsem přišel ze školy, sednul jsem si doma, maminka mě každou hodinu telefonicky zkontrolovala, jestli jsem doma. A já jsem se z balkónu tady koukal, jak se děti hrajou dolů, ale dolů za nima jsem nesměl. Do té doby, když jsem se odstěhoval, jsem se choval jako naprosto otřesný puberťák. A do dneška se za to nestydím, protože soudružka matka si to zasloužila. Když se to dítě začne seznamovat se světem v 15, tak se při první příležitosti rozbije hubu, protože neví o rizikách ani hovno. Jako jestli si myslíš, že něco najde dneska, tak to nenajde. Ty pičo! On tam je! Už asi lásky schopnej nejsem, protože u mě ta láska byla tak strašně vázaná na sex, že jako nějaká láska k bližnímu se v podstatě s tím, co jsem cítil k ženským, s kterýma jsem šukal, vůbec nedá srovnávat. Mnohem víc se bojím umírání. K té smrti mám takový jako rozpačitý vztah. Myslím, že se jí moc nebojím, ale strašně se bojím bolestivého, pomalého, týznivého umírání a proto jako mám tamhle v šupleti jet. A když se vykouřím tu rakovinu plic, tak nebudu čekat do posledního momentu, abych se udusil za první plného vědomí.